krátký hodnocení. Do zápasu jsme vstoupili dobře, měli jsme výborný pohyb. Prvních 7 minut typu jsme prakticky nepustili Kladno ze třetiny, vytvářeli jsme si souvislý tlak a proměnili jsme přesilovku. No, pak samozřejmě jsme na to před zápasem hráči upozorňovali, že Kladno hraje velice dobře přesilový hry, že v předešlém zápase dalo 4 góly z přesilovek a vypadá to, že to naši hráči chtěli vyzkoušet, no tak jsme zase 4 dostali z přesilových her a to byl prakticky obrázek pak celého utkání. No, pak už se to samozřejmě velice těžko proti jakému soupeři ten výsledek otáčí a Kladno dneska zaslouženě vyhrálo. No, už asi třetí nebo čtvrtý zápas za sebou jsme vstoupili do zápasu špatně a byli jsme už o později a tam byla klika, že se prohrávala jenom 0-1 přes Slavii a byla ještě lepší, vyhrála každý osobní souboj. Já nevím, jestli jsme tam vůbec vystřelili prvních 10 minut na bránu a tomu už zase můžeme děkovat Kulmanovi, jak už po několikátý a do konce třetiny. Myslím si, že jsme šťastně otočili na 2-1, že ten výsledek byl nespravedlivý. Ale v odstavu 2-2, když Slavia vyrovnala, si myslím, že jsme začali hrát dobře a potom jsme si to vítězství samozřejmě zasloužili.